ste kočka stále. Ale ja si nehlídám postavu. Naopak, já mám takový dojem, že kameramani mě vzlášť chtějí brát takhle. A já jsem moc živá na to ještě. Takže já chci, aby to vypadalo vkusně. No. Pani Žinka, ja si pamätám pred, neviem, koľko to už, 2 roky alebo 3, že ste Hanke Kristín vyvedli jednu CD-čko. No, áno, áno, áno. Odkedy ste také, že kamušky? To bych mohla udělat takový to, jak dělají nevím, to už je dlouho. Ona Hanka vyštudovala tiež herectvo, myslíte si, že by rovnaký úspech dosiahla aj v herectve? No, když jsem to tady říkala, že ona má tolika talentů, že je dobře, že se vrhla na zpěv, protože v herectví by mi mohla šlapat na paty. Hm? Až takto. Povedzte mi, čím teraz v súčasnosti žijete? Už máte napríklad v hlave, že Vianoce? Ne. No tak ja už ty Vánoce beru, ja je mám moc ráda. Ja strašne ráda dávam dárky. Ja nemusím nic dostat, ale ta radosť těch druhých mě dělá strašne dobře. Ale protože to někdy to tak skovám, že to nemůžu najít. Tak už, protože si to nepamatuju, nikam jsem to skovala, tak už to spíš dávám napřed. Tak já už jsem vnukovi dala napřed a oni už nejsou malí, takže už to spíš to, co potřebuju. A takový ty drobnosti, tak ty si skovávám, no, tak. Dobre, a vy napríklad napečiete niečo, alebo len kúpite? Vánočku to peču a ja peču už to jenom co papaj. A oni papaj jenom rohlíčky vanilkový a linecký, ty linecký těsto, jaký jsou ty slepovaný ty. Linecký peču. No. A ešte ma teraz napadlo, keď sme sa bavili o tom spievaní, že by vám šlapal na pety, legendárne sú vaše zvonky šťastí, keď ste tiež spievali. No jo, ale to som spievala ako malá holčička. A to mi tenkrát šlo, dneska už bych to v tom hlase nevytáhla tak nahoru, páč jsem si zkazila hlasivky. Na těch pohádkách. Ale to se platí taky. Ale právě, že máte ten hlas tak krásně posadený, že možná nějaké šanzony, jako já si vím představit. Ne, to já se nederu tam, kde bych nebyla dobrá. Ale s gustem si mimo takhle, mimo mikrofon, ve společnosti si strašně ráda zaspívám, jo. Já. Ruky, jak vy říkáte, ruky hore. No. A čo napríklad si zaspievať? Aké vy máte rada písničky? Keď je ruka hore, keď je nálada? To je jedno. Nějakou prostě, která mě napadne, já nemám vyhraněný vkus. Některá písnička mě evokuje tohle a druhá. Já mám ráda i lidovky, i dechovku. Mně je to jedno. Podle nálady. No. Nedávno jste byli v Bratislave. A čo jste robili v Bratislave? Za nějaký projekt chystáte, jsem počul. No, tam budeme, ale dnes, teď jsem se dozvěděla nějak, že jsem četla, že Lasica je nějak v nemocnici. Takže tam budeme asi jenom s Donutilem, no uvidím. Doufám, že tam bude Lasica taky. No. Dobre, tak já vám velmi pěkně dopočet. To bylo moc, no. Moc? No, moc už mě bolí nohy. Už nás bolí nohy? Ano. Z čoho? Ale je strandujem. Pani Žinka, prajem vám veľa zdravia, aby ste boli zdravá, krásna doslova. Na Slovensku máme radi, ale myslím si, že aj Čechy. Ale na Slovensku ešte radši. Ja viem, ja to tam cítim. Preto tam také ráda jezdím. Všetko dobré. Tak jo, naschledanou.